Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na takový dost podobný video, který jsem tady dělal před 2 rokama. Bylo to o Rakousku, dneska to bude o Dolomitech. Řekneme si, co jsem měl sebou, proč jsem to měl sebou, jaký jsem udělal chyby a na co byste si měli dát pozor. Jdeme na to. Hnedka pro úvod jenom řeknu, kde jsme vlastně byli. Byli jsme v Dolomitech, bydleli jsme v Prahe Dolomites, což je přímo uprostřed jakoby těch Dolomitů, kdy jsme podnikali výpady na různé strany, nahoru, dolů, doleva, doprava. A byli jsme vlastně na Trecime di Lavaredo, Seseda, byli jsme Lago di Sorapis, Lago di Bris, to není teda moc trek, je to spíš taková procházka, ale bylo to fajn. A byli jsme v Seiseralmu, kde jsme překonávali takový hřeben, tam to bylo moc fajn, sice to bylo první den a málo jsme tam všichni chcípli, protože jsme nespali a byli jsme dost unavení, ale i tak to bylo super. Takže to prostředí bylo víceméně zpravidla hornatý, chodili jsme ve výškách od 2 do 3 tisíc a bylo to zkrátka fajn. A to především i kvůli tomu, nebo díky tomu, že jsme si správně zvolili výbavu, na kterou se tady spolu dneska podíváme. Začneme batohem, budeme se potom zaměřovat i na boty, řekneme si něco k oblečení i k nějakým drobným věcem. Co jsem udělal za rozdíl oproti minulému a předminulému roku, kdy jsem byl vlastně ať už v Krkonoších nebo v Rakousku zkrátka, tak jsem udělal ten rozdíl, že jsem začal konečně používat hydratační vak, což pro mě byla velká změna, ale šla s tím v ruku v ruce i změna batohu, protože já jsem vlastně používal tu 30 od společnosti Tasmanian Tiger, což je mimochodem opravdu skvělý batoh, opravdu tomu nemůžu nic vytknout, je to takový dobrý hybrid mezi taktickou volbou a volbou outdoorovou, má hezky udělaný zádový systém, který je odlehčený, pěkně větrá, hezky vytvarovaný ramení popruhy, dobře se to na těch zádech chová, dobře se to nosí a má spoustu různých takových kapsiček a přihrádek, kam se dají dávat věci, zároveň se dá takhle pěkně rozepnout. Takže to, že jsem zvolil jiný batoh, neznamená, že tady s tím jsem byl nějak brutálně nespokojený a že mě štval, ale je to především z toho důvodu, že jsem chtěl vyzkoušet jinou značku. Za prvý a za druhý tím, že jsem začal nosit hydratační vak, tak prakticky tím, že tady není žádná kapsa na hydraták, tak jsem to musel trošku změnit. Oni tam jsou výstupy, je tam poutko, všechno, ale není tam oddělená kapsa, což já víceméně tam mít chci a chci to mít pěkně jim uspořádaný. Takže moje volba šla k batohu, který se jmenuje Koulí, je to 30 od společnosti Mystery Range, má spoustu super věcí, který já vám tady tak nějak ve zkratce v rychlosti řeknu. Moc se mi líbí ty chlopně, které jsou tady na povrchu, jsou celkem 4, jsou objemově nastavitelný, můžete si sem dát jak flašku, tak i nějaké další věci, které já jsem tam vlastně dával. Zároveň, jak jsem říkal, má vnitřní kapsu na hydraták a má moc pěkně dělaný zádový systém. Ten zádový systém není vzdušnější, než je to u toho Tasmánu, je naopak trošičku více v tom potím, nicméně v kombinaci s těma ostatníma věcma mi tady to zkrátka vyhovovalo víc. Co se mi taky líbí, tak se dá odejmout vlastně ten bederní pás, zároveň je všechno pěkně nastavitelný a je to Mystery Range, takže jejich trizip systém, který spolíhá na spojení Y zipu vlastně, který máme do tvaru Y, je naprosto fantastický a spoustakrát jsem to využil. O tom batohu si povíme někdy díl, pojďme se podívat, co jsem tedy vlastně v něm a uvnitř něj nosil. Tady nahoře mám kšiltovku, kšiltovka je naprosto jasná, protože svítilo hodně sluníčko a to slunce nahoře v těch horách je velice zrádný, jelikož vy prakticky nevíte, že vás to opaluje. Jo? Ono to zní trošku divně, ale to sluníčko svítí, vy jste spocený, fouká, pěkný, příjemný vánek, vám je dobře, komfortně, pak přijdete do auta, přijdete na ubytko nebo do chaty nebo kamkoliv jinam a jste spálni jako prase, což se nám stalo právě proto potom tak kšiltovka i nějaký věci, které jsem vlastně uvnitř toho batohu měl. Co se týče těch předních kapes, tak tam jsem měl, tady mám nějakou karabinu, prostě nějaký takový blbosti. V bočních kapsách jsem nic nenosil, maximálně třeba pláštěnku na ten batoh, ale měl jsem tady v této přední chlopni
tuhle větrovku Tint od společnosti Tilak, což je výborná bunda, povíme si o ní za chviličku. Měl jsem ji tady pěkně takhle umístěnou vlastně na tom povrchu z toho důvodu, abych na ní vždycky dosáhnul a nemusel chodit nikam dovnitř. Zároveň si sem můžete dát mokré ponožky, můžete si sem dát cokoliv takového, co chcete mít rychle po ruce, nebo co musí vyschnout, nebo co potřebujete rychle odložit a bez toho, ani byste rozepínali ten hlavní prostor, což za mě je opravdu velká výhoda z těch předních chlopní. Na druhé straně jsem měl pak nějaký drobný vybavení, mám tady kleště, které jsou od společnosti Nextorch, taková blbost jenom, ale nosím to sebou, protože se mi párkrát stalo, že se stalo něco třeba s botama, nebo se stalo něco s batohem a takováhle věc je zkrátka super k tomu mít. Nikdy prostě nevíte, co se vám stane. Pod tím mám umístěný nějaký drobnosti typu firecord, paracord, zkrátka taky něco někde přivázat, připevnit, někde něco praskne, potřebujete nahradit tkaničky u bot, potřebujete si něco svázat na batohu, co vám odešlo, spadnete, potřebujete to nějak řešit, zkrátka provázek nic neváží a rád ho u sebe nosím. Na druhé straně potom už nic a to vlastně nám tak nějak končí z té přední strany. Na zadní straně mám jednu věc, na kterou se mě občas lidi ptají a to je vlastně ten klip, ten set. Je to set, na kterém se nosí foťák, takže já vlastně mám takový protikus a to si cvaknu foťák a je to pro mě úplně nejlepší, co můžu nosit, protože vadí mi, když ten foťák kinklá na krku a pak se někde ohnete, on jde dopředu, někde s ním říznete, není to levná věc, není to sranda. Zároveň ho mít někde u pasu, což s tím systémem taky jde, je reálná alternativa, ale pro mě tohle zkrátka bylo mnohem lepší, takhle na rameni to nosit a mít to furt schovaný v batohu je taky podle mě blbost, protože potřebujete rychle něco vyfotit a rychle schazovat ten batoh ze zad, zkrátka to úplně nefunguje. A takže jsem vlastně měl i hydratační hadici umístěnou na druhé straně. Využívám tady hydraták od Hydrapeku, k tomu se za chvíličku dostaneme. Mimochodem ty ramení popruhy jsou uvnitř vystužený plastem a opravdu moc pěkně drží, jsou hezky měkčený, takže s tím nebyl žádný problém. A taky jsem ocenil i bederák, který vlastně jde tedy sundat, ale má takovýhle pěkný kapsy, kde jsem měl umístěný například telefon nebo nějaký drobný, nebo nějaký blbosti, nebo nějakou sváčku, cokoliv takového. Vrchní kapsa u tohle z toho batohu je takhle pěkně přístupná, jenom si ji rozepneme, řekneme si, co jsem tam měl. Měl jsem tady powerbanku od společnosti Tactical, velice dobrá, užitečná věc. Měl jsem tady nějaký filtry na foťák a takovýhle věci, samozřejmě sváčů ve formě sušeného masa, což hodně oceňuji na těch cestách. A mám tady pak takovouhle rezervní čelovku, je to jenom opravdu takový malinký flare, který mi dokáže svítit různýma barvama, blikat červeně nebo i bíle, zkrátka jak to potřebuju, nebo svítit normálně. Není to nic brutálně výkonného, ale je to věc, která vydrží svítit opravdu dlouho a je malá skladná, takže tu jsem zvyklý u sebe nosit pořád. No a pak jsem tady měl samozřejmě propisku, to je asi jasný, a měl jsem tady i opalovací krém, který sebou nosím všude, protože jak to začne pálit, tak to je potom konec všechny srandy. A mám tady i nějaký jelení luj, protože rozpraskaná pusa někde nahoře. Teď doufám, že mi nikdo neřekne, že jsem šampon, ale jsou to zkrátka takové věci, které vám dokážou velice nepříjemně znepříjemnit zbytek toho výletu a myslím si, že to nikdo nemá zapotřebí, takže je lepší u sebe takovéhle věci nosit. Dostáváme se k tomu trizip systému. Tady to je úplně krásně řešený, takže jsem se to jenom takhle otevřel, anebo jsem si to mohl rozepnout úplně celý. Mám tady zase nějaký filtry na foťák, mám tady lékárničku, ty se za chvíličku podíváme. Pak tady mám umístěný právě vzadu v té oddělené kapse ten hydratační vak, což je pro mě hrozně důležitý, protože byl pěkně mimo. Je to 3 litr, což 3 litry jsou pro mě tak nějak akorát, protože někde na chatě si dám nějaký pivo nebo něco takového. Mám tady Stingra, což je Gore-Texová bunda, zase od společnosti Tilak. Dostaneme se k ní za chvilku. A mám tady potom ručník, který u sebe furt nosím, když někam jdu, protože nikdy nevím, kde potkám nějakou řeku, kde se budu chtít smočit, vykoupat nebo sprchne, cokoliv takového, takže takovejhle drobný ručník, který opravdu hodně saje a je hodně dobře řešený, je pro mě maličko u sebe nosit. Tady mám tu zmiňovanou pláštěnku na ten batoh, pak tady mám drona, to je asi jasný proč. K dronu ovladač, což jsou věci, které třeba u sebe běžně lidi nenosej, ale já jsem s tím musel počítat, což byl i důvod, proč jsem si zvolil 30 jako objem, jinak bych šel klidně do nějaký 25, protože tam se to v pohodě vešlo. A tím, že nás čekalo opravdu hezký počasí a nahoře, i když je 7 stupňů a praží slunce, tak vám stejně není zima, takže jsem nemusel počítat s žádnou mikinu nebo s něčím takovým, ale měl jsem u sebe tak ještě Femund, který jsem ani jednou nepoužil, takže ho tady nemám. Pak už tady mám nějaký vlhčený ubrousky a jídelní sadu od Gerberu, kdyby bylo cokoliv potřeba s tím kdekoliv řešit. A to je vlastně, co se týče obsahu toho batohu, všechno.
Jediný, co mě na tom batohu trošku štve, je ta oranžová všude, ale je to civilní batoh, který slouží především pro využití na treku a takových věcech, takže tady je to asi jasný, proč to tady právě takhle zamýšleli. Ty oranžové prvky se dají přebarvit nebo sundat, vyměnit a tak dále, takže to za mě z nějšku není úplně takový problém a zevnitř pak, když to rozepnete, tak už je jedno, jak to vypadá. Takže to je k batohu. Batoh je to lehkej, je příjemný, dobře se nosí a například od mého fotobatohu, který nosím, tak je velká výhoda v tom, že se nemusíte bát, že se někde odře, protože to jenom opláchnete, omejete a je to úplně v pohodě. Tak, pojďme se podívat do té lékárničky, protože to je takový docela dost rychlý. V lékárničce nosím od Syče škrtidlo, možná je to zbytečný, možná to zbytečný není, nicméně ta lékárnička se mnou chodí jak po střelnicích, tak po trecích, tak i někde venku, když někde jedu třeba autem a tak ji mám pořád u sebe, takže tady se snažím myslet na to, kdyby se na střelnici stala nějaký problém, kdybych přijel někde nějaký dopravní nehodě a tak dál, tak to škrtidlo je to nejmenší, co tam můžu takhle mít, upevněnýho a nezabírá to víceméně žádný prostor. Navíc cestoval jsem s tím takhle i v letadle, celníkům to nevadilo, ani tyhle nůžky, protože jsou krátký a jsou to opravdu klasický trauma nůžky, který samozřejmě se mi osvědčil už mnohokrát, protože rozstřihnou opravdu úplně všechno. Mimochodem jedná se o lékárničku od společnosti Templars Gear, což je za mě velice dobrá volba, moc dobře se nosí, je malá, skladná a vejde se do ní, co potřebuju. Když ji potom rozepnu, abyste viděli, co jsem nosil uvnitř. Mám tady dezinfekci, mám tady nějaký takový ten dezinfekční gel na ruce, mám tady Imodium v takových pouzdrech od Oscilla, protože se mi líbí, že tam vejdou dva a nikdy nechcete, aby vás potkala srágora někde po cestě, když něco blbýho sníte, vypijete, nebo zkrátka se to úplně dobře nesejde, to může hodně znepříjemnit cestu, takže vždycky u sebe nosím Imodium. Pak tady mám nějaký sterilní krytí, mám tady nějakou gázu, mám tady Hemagel a ve spodní části mám potom Fenistil, mám tady samozřejmě náplasti na puchejře, to je věc, která prostě tam vždycky musí být. Pak tady mám ještě nějaký další náplasti, klasický, mám tu například i Rený, protože se občas už stalo, že se někdo někde přežral, bylo mu blbě a to Rený zkrátka funguje. Jo, jsou to věci, které třeba si řeknete, že v té lékárničce vůbec být nemusí, ona to víceméně pro mě není taková lékárnička, spíš to je takový soubor věcí, který já jsem někdy už potřeboval a nikdy neměl jsem je u sebe, proto jsem je začal nosit, což víceméně je spousta z toho, co nosím. Takže u mě lékárnička vypadá takhle: náplasti, dezinfekce, Hemagel, betadinka, Imodium, Rený, náplasti na puchejře a podobné věci, které vím, že mě třeba chyběly někdy po cestě, neměl jsem je, tak jsem mi tam zařadil. Tak, no koukám, že toho je tady okolo mě docela dost. Pojďme se podívat na boty, protože to je velká otázka, jakým způsobem ty boty řešit. Měl jsem u sebe dvoje boty, měl jsem u sebe svoje Alfy, Walkingy, což jsou BCčkový pohory, za mě úplně výborný, vynikající boty. Kolega chodil v Hanwagách, měli Hanwagy Nasket a Hanwag Alaska, což jsou Bčkový a BCčkový pohory. Tohle jsou tedy BCčka, jsou udělaný z toho materiálu, který je podobný kůži, ale kůže to není, takže se o to nemusíte úplně starat. A ty boty jsou fantastický. Prostě bral jsem je především v okamžiku, kdy jsem věděl, že ta cesta bude nespevněná, že tam budou šutry, ne snad ani kvůli tomu, že by bylo potřeba, aby byly takhle brutálně tvrdý, nebo BCčkový pohory zkrátka, ale především kvůli tomu, že po těch šutrech potom, když jdete, tak vás bolej chodidla a tady to úplně nenastává. Takže boty jsem využil na 3 výletech, měl jsem je na Trecime di Lavaredo, měl jsem je na Sesedě a měl jsem je na Lago di Sorapis, což byly všechno takové treky, které zkrátka byly maličko náročnější, co se týče toho povrchu, ani ne tak toho výšlapu jako toho povrchu, a samozřejmě na Lago di Sorapis i víceméně ty Trecime, kde jsme se pohybovali, tak tam často nebyly úplně dobrý cesty stylem, ale že byly například u nějakého strmého spádu nebo něco takového, a tam samozřejmě potřebujete, aby jste měli v té botě jistotu, takže jsem radši volil takovýhle boty, které můžou možná za někoho nebo někomu připadat jako, že jsou přemrštěný, že to není potřeba, ale já osobně radši beru vždycky o level vejš nebo o 2 levely vejš, pokud mě to úplně neomezuje, než co potřebuju, protože chci být připravený na situace, které by mohly nastat. Což tam například i bylo. Byla tam jedna paní v naprosto plochých teniskách a byly tam takový mokrý úseky na kameništích a paní se tam sklouzla, málem spadla z nějakých 30-40 metrů dolů, zastavila se opravdu na poslední chvíli, což jasně ukazuje na věc, kterou já říkám, prostě mějte dobrý boty, ty boty jsou základ, ani ne. Samozřejmě i kvůli tomu, že potřebujete, aby ta noha byla stabilní, že potřebujete, aby vás nebolely ty nohy, potřebujete v tom nějakým způsobem performovat, ale
i kvůli tomu, že se potřebujete spolehnout na tu podrážku nebo na tu podešev, což mimochodem ty Alfy mají naprosto perfektní. Tam mě to nesklamalo ani jednou jsem se s nimi nesklouznul na různých površích, na různých kamenech, na různé vlhkosti. Druhá potom bota, kterou jsem sebou měl, ty mám teďka na sobě, tak já si takhle s prominutím sundám, tak jsou samozřejmě Zephyry Mark II, na který já nenechám dopustit. Minulý 2 roky, nebo minulých 3,5 roku jsem nosil Mark 1, což je super bota, ale mělo to pár mínusů. Na hřefičku vám nechám porovnávací video nebo zkrátka představení těch dvojek, abyste věděli, kde jsou vlastně ty rozdíly. Ale především ten nejdůležitější rozdíl, který jsem tady opravdu pocítil, je kvalita té podešve, protože to, jakým způsobem se to teďka už nesmeká, je naprosto fantastický. To byl obrovský problém u těch Mark 1, protože ta klouzavost těch podrážek, té podešve, byla úplně brutální na nějakém mokrém povrchu a tady to funguje naprosto skvěle. Zároveň, co se mi líbí, tak je samozřejmě trošičku zvýšená tuhost, která je tam perfektní a líbí se mi tady ty brzdy, které mi krásně dovolí si nastavit vlastně tu přední část, ten nárt, za který mi ta bota drží a následně i ten komín. Opravdu musím říct, že s těma botama nebyl jediný problém a měl jsem je na kompletně celém zbytku výletů a domnívám se, že úplně v pohodě by se mnou prošly i ty 3 výlety, které jsem zmiňoval, že jsem na ně si vzal ty Alfy, protože tou tvrdostí to může být nějaký A, B, což v té chvíli by bylo asi adekvátní, ale chtěl jsem si vzít ty Alfy, aby to bylo, jak říkám, o level víc nebo o 2 levely víc, než potřebuju, protože když už tam možnost, tak proč vlastně ne. Takže to je jakoby k botám. Pojďme se podívat na oblečení, protože to je za mě taky velice důležitý aspekt, parametr, velice důležitý soubor věcí, který sebou potřebujete mít. A můžeme začít úplně od té nejspodnější vrstvy, což je teda spodní prádlo. Spodní prádlo já vždycky nosím takový nohavičkový, protože nechci, abych si nějakým způsobem sedřel stehna, což asi je společného trošku i s mojí nadváhou, nicméně nosím takový ty delší a vždycky funkční, protože když pak někde funíte dlouho do kopce, tak fakt nechcete, abyste se někde odřeli, oprudili cokoliv takového, takže to řeším s tím způsobem. Co se týče ponožek, ponožky jsou za mě taky jedno z témat, který je velice, velice důležitý. A já poslední 3 roky nosím ponožky od společnosti Lova. A jsou to vlastně ty jejich 3 season, tedy 3 sezónní, oni dělají i 4 sezónní ponožky. A jsou to tyhle ty pročka. Tyhle ty ponožky jsou za mě asi tou nejlepší, nebo těmi nejlepšími ponožkami. Já mám asi už 7 párů, protože je opravdu nosím všude. A jsou to za mě asi ty nejlepší ponožky, co jsem v životě měl, co jsem v životě nosil, protože oni zkrátka mají různé sekce pro různý účel, někde jsou trošičku perforovaný, aby dejchali, někde jsou trošku zúžený, aby stáhli tu nohu, zároveň jsou někde vystužený, tak aby se ta noha neodřela, jsou tvarovaný na levou a na pravou a opravdu jsou úplně super. Koupil jsem mi manželce ten rok, moc je chvál a musím říct, že asi jsem v životě neměl lepší ponožky. Oni samozřejmě si za ně řeknou nějakou cenu, ale věřte mi, že tyhle ponožky můžete nosit 2, 3, 4 roky a budou furt stejný, což je za mě velká úspora financí, když si vezmu oproti ostatním výrobcům, jak ty ponožky dokážou rychle odcházet. A ještě tady mám položený jenom 2 věci, které jsem měl vlastně v kapsách. Je to můj nůž od Zero Tolerance a svítilna od PowerTechu E2, kterou nosím posledních pár let a jsem s ní moc spokojený, protože je cenově dostupná a vlastně jsem se jí, nechci říct, že jsem se jí snažil zničit, ale už toho zažila hodně a furt svítí, což je super a zároveň je i na klasický 2áčkový baterky, takže nemusíte myslet na nějaké nabíjení a tak dál, ale to je určitě potom na vás, potom se tady bavit úplně nechci. Tak, co se týče kraťasů, kraťasy jsem volil klasický, nosím Helikony, nosím OTSK, což jsou tyhle černý, který mám na sobě a vlastně tyhle zelený, který mám tady vedle. Jsou to za mě nejlepší kraťasy, který jsem měl, to nejlepší tady budu dlouho používat, protože, nebo několikrát používat, protože těch věcí já jsem zkusil díky těmhle s těm videím a díky klukům stoparmi shopu spoustu, takže mám to srovnání a OTSK za mě naprosto vynikající kraťasy, 2 zelený a černý, stejně tak tyhle ty Utility Light, teďka tyhle ty hodně krátký, na což jsem si musel zvykat, protože jsou opravdu dost krátký a když pak jdete někde do kopce, tak vám z toho kouká skoro vercajk, takže na to si musíte dát pozor, ale jsou lehký, jsou vzdušný, jsou ze stejného materiálu jako ty OTSK a jsou opravdu výborný, takže ty jsem měl taky 2, jedny zelený a jedny černý, který tady nemám, ale měl jsem je sebou. Tak, trička já se snažím nosit vždycky nějakým způsobem funkční a poslední dobou
co dělá vlastně společnost Outrider Tactical, která patří pod Claw Gear, tak jsou vlastně tyhle jejich tort trička, který z vnějšku vypadají jako, že jsou standardní trička, ale zevnitř mají funkční vrstvu, takže rychle schnou, jsou velice příjemný, zároveň v nich nesmrdíte, což je taky super a opravdu hezky se chovají na tom těle. Takže tyhle trička já jsem nosil úplně všude, tady mám černý, tady mám zelený, mám i hnědý, jsou fakt superový. Mimochodem veškeré věci, které já tady zmiňuji, budou dole v popisku videa. A nosil jsem i polotričko od nich, který musíte koupit o třídu nebo o číslo větší, jelikož jsou trošku uší konstrukčně, ale jsou taky výborný, takže jsem měl jenom černý OTSK, Zephyry a tam jsou černý polotričko a musím říct, že se v tom chodilo úplně báječně, opravdu velice, velice příjemně. Tak. Co se týče kalhot, tak kalhoty, ten rok jsem se rozhodl, že vyzkouším něco trošičku kvalitnějšího, nebo nechci říct kvalitnějšího, ale jinýho, protože normálně nosím Hybrid Outback od společnosti Helicontext, což jsou perfektní kalhoty, ale chtěl jsem vyzkoušet i něco, co je přímo od outdoorové značky, přímo pro outdoor, pro trekking, takže tady mám Lofoty od Tilaku. Lofoty od Tilaku jsou parádní kalhoty, které krásně sedějí, hezky se na vás chovají. Je to taky hybridní konstrukce, takže tady máte plátno v kombinaci s nějakým softshellem, který je hezky pružný. Jejich velká výhoda je to, jak se to na vás chová. Jsou to opravdu v tomhle směru skvělé kalhoty. Nevýhoda, která byla především kvůli tomu, jaký tam bylo počasí, je, že jsou relativně, jsou to zkrátka dlouhý kalhoty, které mají pevný materiály, takže to úplně v tu chvíli nedejchalo, ale neberte mě špatně, nedejchalo to ve chvíli, kdy jsem šel do prudkého kopce, bylo sice 8 stupňů, ale pařilo na slunci, takže tam nedejchalo vůbec nic, takže kalhoty super, ale špatně zvolený do těch podmínek, do vlastně tohohle z toho prostředí. Tak, klíště po mně leze. Co se týče košil, já jsem košilovi, to určitě víte, měl jsem s sebou dvě, měl jsem tu červenou a tu hnědou. Košile jsou za mě úplně skvělým kamarádem pro takovýhle výlety z jednoho prostého důvodu a tím je nějaká kontrola klimatu, protože vlastně, když je trošičku víc zima a vy se nepohybujete tak rychle a není to úplně na mikinu, ale zároveň to není úplně na tričko, tak je super si vzít tu košili, vyhrnout si rukávy nebo si je nechat dole, můžete si ji zapnout, nechat si ji rozepnutou a tím si kontrolovat to klima. Zároveň si můžete zvednout límec, takže vám nesvítí se zrovna krk, abyste se nespálili, můžete si stáhnout ty rukávy dolů tak, abyste si nespálili ruce. Zkrátka ty košile za mě, kromě toho, že krajou moji pneumatiku, tak mají krásnou výhodu právě v tom, že jsou hodně multifunkční, nesmrděj, což je za mě úplně super. Máte tam spoustu různých věcí, jako je třeba tady čistič na brýle, různé kapsičky a takovýhle, kam si můžete dát další věci. A já mám osobně ty košile především tedy od Heliconu a teďka i od Vertixu moc rád, protože jsou hodně univerzální a dá se s nimi vyřešit spousta věcí. Dostáváme se k bundám, jak jsem říkal, mikinu jsem měl Femund, ale to jsem ani jednou nepoužil. A dostáváme se k bundám a tady musím hodně vychválit tedy tuhle větrovku od Tilaku. Je to tedy tint v té Military Gear verzi v Multicam Black. Je to bunda, která je zbalitelná do opravdu relativně malého balíčku, takže když to přeženu, tak si ji můžete dát úplně v pohodě do kapsy. Vy si ji vlastně takhle zbalíte, když máte nějakou větší stehní kapsu, tak si ji tam dáte. Je pravda, že to není nejmenší větrovka, kterou jsem kdy viděl. Je trošičku větší, ty větrovky potom umějí být třeba i poloviční, třeba teďka to vyšla ta od Heliconu, ale je perfektní, co se týče toho materiálu, protože ten materiál relativně odolá i dešti. Není to samozřejmě nějaký úplně brutálně silný dešť, nějakou bouřku, nějakou průtrž, jako bylo třeba na Sesedě, ale nějaký klasickou přeháňku, mrholení, cokoliv takového to v pohodě zvládne, zároveň dobře dýchá a nosil jsem ji, i když svítilo sluníčko, protože, jak jsem říkal, byl jsem spálený, takže jsem ji měl na sobě jako takovou ochrannou vrstvu a krásně to se mnou zvládla. Zároveň, co je super, má ze spoda druhý jezdec, takže si to můžete vytáhnout nahoru, nechat si větrat pěkně tu oblast toho břicha a mít ten krk pořád chráněný proti tomu větru. To mě přivádí k druhé bundě, což je Stinger od Tilaku. Je to Gore-Texová bunda, která je z takového toho odlehčeného Gore-Texu. Já jsem přemýšlel, jestli není lepší volbou, když už člověk kupuje goráč, který je vždycky drahej, tak jestli není lepší volbou koupit ten Raptor. Za mě Raptor hodně technický, je těžší, je tuší a má 3vrstvý Gore-Tex. Tohle je odlehčený, je to pěkně zbalitelný a na moje účely to úplně bohatě stačí. Ten Raptor je super, když třeba někde lezete, nebo to používáte jako poslední vrstvu třeba v zimě a tak dál, protože je opravdu hodně odolný a je hodně technický. Tohle je za mě lepší
lepší alternativa pro lidi, kteří chtějí goráč, ale je pro ně ten Raptor zbytečný. Takže tohle je taková přechodová forma. A je to tedy Stinger od Tillacu a za mě moc pěkně řešený. Šli jsme v relativně dost velký průtrži na té sesedě a nedostala se dovnitř ani kapka. Zároveň jsem se to pěkně pod paží rozepnul, takže mi nebylo vedro při tom výšlapu. Zkrátka ta bunda fungovala opravdu velice, velice dobře. No, tím jsme se tedy prošli víceméně ty věci, které jsem měl s sebou. Doufám, že jsem na nich nezapomněl. Samozřejmě moje brýle, které jsou všude přítomní se mnou. Ale kdybych se měl zmínit o nějakých chybách, které jsem udělal a na které byste si měli dát pozor, určitě nepodceňovat počasí, protože to, že jdete ve 2,5 tisících a čekáte, že budou chodit mraky, takže se nespálíte, není úplně pravda. To slunce do vás pere pořád a je potřeba na to být připravený. Zároveň jsem trošičku upgradeoval tu výbavu oproti vlastně před 2 rokama, co bylo, kde jsem nosil Gunfighterku a kde jsem nosil vlastně Patriotku a tak dál, což jsou velké věci, jsou to dobré věci, jsou to cenově dostupné věci, ale jsou zkrátka těžký, velký, mohutný, což víceméně nemusí někomu vadit, pokud vám nevadí, že místo 20 batohů musíte vzít 35, aby se vám tam všechno vešlo a že to vlastně bude 1 až 3krát tak těžší, tak OK, proč ne, ale když máme tu možnost se vybavit dobrýma kvalitníma věcma, který odvedou stejnou nebo lepší práci s třetinovým rozměrem a třetinovou hmotností, tak nevidím důvod, proč ne. Takže to byl vlastně ten můj směr, kam já jsem chtěl jít, proto jsem zvolil Stingera místo Gunfighterky. Zároveň Gunfighterka je i vlastně vystužená nebo respektive zaizolovaná, což tam vůbec nepřicházelo v úvahu, protože tam bylo vedro jako blázen, ale je potřeba vždycky si říct, co ten člověk na tu danou chvíli a do té dané oblasti potřebuje. Chybu ohledně bot si myslím, že jsem neudělal, tam to všechno proběhlo dobře, výbava, byl jsem připravený na to taky relativně dobře. Foťák jsem sebou tahal možná i trošku zbytečně, protože dneska ty telefony dokážou dělat skvělé fotky a pokud s nima nepočítáte nějaký širokoformátový tisk nebo je nechcete hloubkově upravovat a tak dál, tak si myslím, že to stačí. Ale i tak jsem sebou měl vlastně velký foťák a náhradní objektiv ještě vevnitř, což mi dost stížil ten batoh. On sám za sebe má 1,5 kg, do toho 3 kg vody, nebo 3 litry vody, 3 kg, pak foťák s jedním objektivem na tom, to jsou další 2 kg, pak další kilo objektiv, další a tak dále, ono se vám to nastřádá a najednou, když si řeknete, že byste s sebou nevzali třeba tolik věcí, což já mám tu chybu, ten mínus, že se odbou toho radši tahám víc než míň, tak je to samozřejmě najednou 5 kg navíc, který byste vlastně nepotřebovali nosit a to je pak na vás, jak si to zvolíte, jak si vlastně uspořádáte ten batoh a jak to budete chtít udělat. Co se týče batohu, s volbou jsem hodně spokojený, udělám na něj recenzi, protože ten koulí si myslím, že si to zaslouží. Samozřejmě tenhle nebudu dál nosit v okamžiku, kdy budu chtít nosit jenom flašku, protože to je super batoh a oblečení, viděli jste to sami, já si myslím, že ta volba byla dobrá, kraťasy jsou perfektní, trička se skvěle chovají a záleží na vás, jestli třeba si z toho něco vezmete k srdci a budete si to chtít pořídit, jak jsem říkal, dole v popisku nahoře fíčku vám nechám na všechno odkazy, abyste to mohli projít a to bude, přátelé, za mě už asi všechno. Ještě v dalším videu, který vyjde do týdne, se podíváme na to, kde jsme byli a řeknu vám zhruba, kde jsme byli ubytovaní, kde jsme jezdili, kde jsme využili lanovku, kde jsme šli radši pěšky, kde jsme šli na jídlo, kde to je dobrý, kde to úplně dobrý není, v kolik kam máte vyrazit a tak dál, protože často se stane, že se třeba uzavře parkoviště v 9 ráno nebo už v 8:30 a vy prostě máte smůlu a buď to tam nedostanete, a nebo musíte využít autobus, který vás místo toho, že pojedete 8 minut autem, tak pojedete 10 minut autobusem a na hlavu vás to vyjde 24 € na jednoho, což mi přijde jako dost brutální, ale samozřejmě chápu, že je potřeba spravovat ty silnice a ty autobusy a tohle to všechno, takže to mají napálený a taky na tom potřebují něco vydělat pro sebe, že jo? Protože ty všechny věci něco stojí. No, už to nebudu dál prodlužovat, pokud jste se mnou vydrželi až do konce, moc vám děkuju a další video vyjde asi do týdne ohledně těch dolomitů, samozřejmě během toho budou vycházet nějaký další videa a to bude asi pro dnešek všechno. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, odebírat, nezapomeňte na naše sociální sítě a někdy příště. Ahoj.